Čau, to tady je Michal a Zakir. Okay. A vítáme vás u dalšího projektu naší Let's Build série. A co tady v té sérii budeme stavit, to už asi vidíte tady vedle nás. Co pak to je, Zakir? Co? Doli. Jo, budeme stavit doli, plánujeme to tady, tady jestli někdo z vás ví, nebo zná trošku ten náš svět, tak tady dole, tady v té propadlině bylo takový jezírko, to jsme tam už minule zakopali a rozhodli jsme, že když na to napadlo, že tady můžou být takový doly, takže to, na toho se dneska vrhneme a uvidíme, jak nám to půjde. A Vicky, máš už nějakou představu, jak by to mohlo vypadat? Jakou? Takže začneme jít cestou. No, to bychom si dal. Tak. Tady odsud? Takto. Jak mi napadlo, že cesta mohla být tady odsud? Tady já přes tu vodu, ale když už seš tam. No nic, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli 11. října, teďka je půl čtvrtý odpoledne. Před chvilkou jsem točil vortu, tam k tomu domečku na, no ta domů ve vzduchu. Čaká tu, by začala takáto cesta. A pokud to tady chceš? Když tak někdy vytočíš jednu cestu, postavíme ji potom. Pokud bys to tady chtěl, tady to bych třeba ještě malinko zvětšil, třeba takhle, ne? Cesta věř, to je taká moja. To. Okay. Nahodně vykopají on také díry. Jaké díry? No tak to například, že on takto kopá díry. A nějak tím dolem. No dobře. Počkej, uděláme normálně klasickou cestu, ne, když máme nějaký zaběhnutý design. Tak ale dolů, chápem, tak to bude jakože zničené, špinavé a tak. No dobře, tak ale to bude v podzemí, ne tady? Nebo to chceš jít tady? Tak to bude cesta k tomu. Vidíš. Takhle nějak podsud. No. A jako co s tím chceš udělat, jak to chceš teďka udělat? Jak to chceš vyplnit? Tak to nějako. To jsem mal já na servery vtedy urobené. To nějak kus udělá, to mi to asi stalo tak. Takže já tady ještě začnu už kopat do kopce, jo? Tady uděláme teďka nějaký zpevnění, počkej. Tady by jsem udělal, tady to bych skopal. Tady tu část, no. Tady jsem udělal takhle zpevnění. A uděláme to klasický podky a dřevo, ne? Jo, chceš jenom podky? Asi bo podky by som dal. Jenom podky. A to hore dřevo, no. Normálně. Počkej, takhle. To je jaká úroveň, to je tady to. Tady malinko potom rozšíříme ten kopec. Tady takhle nějak. Tady se to dá nějak rozšíří potom. To možná bychom to na Europu vybrat. Zkus to nějak udělat a zkus nějak nějaký styl, já to potom pojedu dál. Až to pojede toto, tak, tak to. No, takže tady to ještě tak ještě dál vyplníme. Takhle. No, nějako. Kopec zrobit. A z čeho uděláme osvětlení? Vnitř. Torče. Torče? To je to hodně torčí, ale... OK. Kolik jsem dal vždycky dvě naproti, co ty tam? No. Tak, ale tady bych se teďka udělal takhle. Počkat. Jak je tady to široký na druhé straně? To moc široký není, co? Je takhle a potom bych ho spíš zabil. Dozadu. Já jsem ptal, do jaký úrovně na 62 můžeme až kopat. To je po čem? Po tku, takže do úrovně 62 můžeme kopat až na
To je 62. To je tady, takže až na 175 můžeme kopat. Až na 175. Jsme kde? Teď jsme na 219. A to bychom to robili o jedno vyšší. Co? Co, ale tak to jedno vyšší. Káš, kam jsem se to prokopal a ještě, obrok. Tak. A koul jsem tady našel. Jako to nechaj, to se bude těžit, jakože. To tady je hodně kovů. Ale já to jenom takhle zakopu provizorně. Tak, a ty podpery bych dával. Vlastně toto bude ještě i tak jedno vyšší. Jo. Takže... Počkej, dá to tady zakopat nahoru. Dobré. Takhle, tady to zakopat. Já i prší, já to vypnu. Nevypneš. Vypnu. Počkej, jsme četka, už nám něco dělat. To tam je k vám vzádu. Budeme dát pokr... Mezi 2, 3, 4, 5 na 6, 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Já to už tak ustavím nahoru. A dřevo. Je spíš takový záda, tam byl právě ten kol. Dobrá. Počkej. Ty dá to? Může být, ale... Co?
Co chceš udělat? Co to je? No, kde jsou také rozbité, víš? No, to je symetrické, ne, ne, ne. Víš, mám to kaše, je to rozbité, jak to ani nemůže být symetrický. Pojď podívat. Já to? Může být. Ne. Tak. Počkej, jdeš ještě prostě nějakou chvilku, no, tam se třeba jak ty tačky svítí, jestli to stačí tady nahoře. Díky. Půjde provizorní osvětlení jenom tady okolo. I tady. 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 Tady tu dáme pryč, dáme třeba se. Tak. O. A diamanty. Těžnější. Tak za to je taky níž. To je jedno, se to hodí. Tak se možná se může dát ještě emeraldy. Ještě emeraldy. Trošku níž je, že by to išlo. A no, možno pokračovat, jako chceš. A víš co? Mě teďka něco napadlo. Tady to třeba ještě, já nevím, 5-6 bloků prokopat dozadu. A těch 5-6 bloků, že by byla taková díra, takhle široká, jako je tady ta chodba. A kolem toho by se točilo posně i schodiště, co ty na to? Víš, jak to myslím? Co ty na to takového, takové? Dobře. A to bychom ještě tak udělali ty jintýčkem tu díru. A pak jenom zarovnali, ne? No. Tak zkusíš tak nějak prokopat chodbu, já zatím udělám osvětlení té cesty. K tomu, jo? Dáme třeba jeden sem, tři, takový nepravidelný to tady bude, ale to je jedno. Tady bude hodně věcí nepravidelných v těch dolech. No. Vydáme třeba jeden takový sem, dva, tři. Mám natočit na 12 minut ještě čas. Nevím, zkusíme potom třeba ten amplifit. Uvidíme, jak to pojede. Co to nemá hovorit? Co? Co to nemá hovorit, to vystříhni. Ne, když se to bude hodně seká, jak to video se dá kdykoliv smazat a nemusíme to vydávat. Tomu to je cvaknutí akorát, ale si delete. Tak ho víš. Když to náhodou vydáme, no tak aby se nic nevidělo. Tak jsme dělali trošku malinko spoiler, no moc taky nezbáhnutí. Nemusíme být takový tajnickáři taky. Dobre. Nejsme v KGB, prosím tě. Co bylo na toho osvětlení, ty lampy? Na každou stranu jsem udělal jako 4. Dobře, tady ještě musím udělat čtvrtou. Tři, ale to už je. Nebylo to co divné. No to jak to je ta cesta?
šik má, tak jedna strana je širší, jedna kratší. Dobrá. Co, darí se? Proč to odkopáváš? No to bude ta díra už. A já myslím, že tady to ještě prodloužíme o 6 bloků a tam až bude ta díra. Nebo to už si rozšířil? No. Aha. Tak jo, no. Tak to? Já teď něco ušel, dám tu poslední podpěru, nebo bych ji třeba obok posunul, odkopal bych ještě tady ty kraje. Dobře. To zkusím udělat, uvidíme, jak to bude vypadat, vrátit se tady vždycky. Věřil jsem, že se zachovat, že mezera je 5, tak... Tak to je jedno. Tady potom toho pojede ty NPčko. Tady by měl být zhruba nějak prostředek, 2, 3, no tak. Cirka. Já nevím, jak to pojedeme hluboko potom. Já bych věděl s tím TNTčkem. Pojdem na... O tak to nejsme vysoko, tak jdem asi až na... Kolik tady je? Tady nahoře je 61. No. No jsem už 10. By jsem to asi nechal na desiatky. Ale ten nevím, či to neurobí velký výbuch. Víš. Jasně. Já budem robiť mezi tým medzery. Jak si vzpomeň, jak jsem to tenkrát dělal, když jsme stavili ten parkour. To jsem dával tuši mezeru někde 5 bloků. 2 TNTčka, 5 bloků mezera, další 2 TNTčka. Takhle. Dám po jednom. Dávám bližšie. OK. Jaké ještě jenom nahoru. Sleduju Nick. Hej. Co? Hova to. Tak dej tady poslední nahoru. A zapal to. Ej karamba. Tak se ještě tak malinko poupravíme. No. No. A dobře. Akorát, že tam hovno vidím. Já tam vidím tmu. Tak já to zkusím malinko osvítit a pojám se, jak to vypadá tvarově, počkej. No, no, celkem i pravidelný to je. Ale kou to tady odboucho. No. Tak a tady tak úroveň? Tu je 8. Tady je 9. Tady je 9, dal bych to na tu 9, ne? Dobre. Že tu bude tak, a jdeme hore a jdeme. Jdeme teďka zarobit. Teď to vypadá celkem pravidelně. Já bych asi pravidelnou košku, jako je tady nahoře, ne? Tak no. Tady to asi dál trošku dál, že tady to moc neodbouchlo. Taky nemá zase mute. Klasika. Zas máš mute? Ano, vojem. A co máš dobrýho? Počkej. Co? Já se jdu čet, píšu. Tečko. Máme jaká tři. Enter. Tečko. Dám. A jdu ti pomoct kopat. Jestli ty si. Co se inspiroval? Dům ve vzduchu. Tady. Jo, výborně, takže tady to spoknu teďka. Počkej, já rozsvítíme si, ať je něco vidět, tak video ne, ať video není tmavý. A já si myslím, že to TNTčko nám ušetřilo možná taky 2 hodiny kopání, co myslíš? 2 hodiny, ne. Tak jak ho myslíš, že bychom tak kopali tady tu kouvat? Já jsem, víš, ten můj server, co jsem odsunul, mal ten branch mine, no? Tak jsem ho kopal asi hodinu až dole. No? No. A, taky jsem měl krumpáč. No tak ale. A, dobré no. Dobré no. Já jsem ho kopal ironovým. Jsi blázen? Já jsem to někdo podia. Já jsem ještě vtedy mal iba 4, mi jeden chybal.
Takže tady to začistíme taky tu stěnu. Říkám, že to možná nebude úzký, ale uvidíme. Já, světlo. Co je? To zhasnu. Nic, on tak. Začíná no. Noc. Hubu. Kde jsi? Držím hubu. Držím hubu. Držím hubu. Držím hubu. A držím hubu. Ach, jo. Ej, do svých hvězdičky. Já jsem neviděl. Kadíra. Bacha, bacha. Celkem hluboký to je. 50 bloků to máme, no, pěkný. A mohli bychom dělat třeba takový mezipatra i. Kdyby v různých úrovních třeba na 20, protože tam je zlato. Na 11, protože jsou hodně diamanty. Víš ne? Na 12, na 12 jsou nejvíc. Na 12, 11. To máš rozdíl. Když budeš kopat dvě vysoké chodby, tak vykopeš jak 11, tak i 12. Jako gamer technik projekt krtek. Jsi to viděl? Ne. A něco mi to, ale něco mi to říká. To má jenom. To je kopací stroj. To úplně veliké, to je, to má nevím kolko. Já jsem to tě zkoušel, jsem to urobil na serveri jednom, jsem to urobil 100x100. Jo. Asi ten server nespadl. O tom byl kreativ a prostě technik, tak to ty lidé nerozmyšlejí. Jasně. Viděl jsem tam. Bude tam některé odbuchovávají to nukulárky. Vlastně. No to je až taky náročné. No, zkazují to půlku světa. No, tak Minecraft je dost velký. No. No jako jo. Asi několik bilionů kilometrů těch konci. 30 milionů to má. Na souřadnicích oboje 30 milionů, jak X, tak Z, tak tam je ta neviditelná stěna, přes kterou se nedostaneš. Takže 30 milionů můžeš až. Ne, jsem viděl něco jiného. Tak to možná bylo dřív, ale teďka od 1 na 8 je to 30 milionů. Proto jsem viděl asi víc, jedno video. Ale někdy byly také úplně velké stěny, urobené na konci světa. Myslíš Farlands? Nebo jak se to jmenuje? Něco jako prostě... Paplifidu, prostě jako stěna. Hele, lapis. Prostě jako stěna ze světa, normálně z biomu. No. No tak to jsou Farlands, ty vzáma nejsou. No, večer. No, někdy jako ty světy se prostě generovaly. Asi. Ještě jedně to je beta. 1.4 nebo tak. No, tam se teďka díky tomu novému porta, no, díky tomu novému boku, tam počkej, mám nějaký lag, já mám 15 FPS, předtím jsem měl 8. Já mám 80. A já jsem předtím měl taky na 50, no, zase. A našel jsem další apis a mám 5 FPS, ty vole. Co se zase děje? Apis znižuje FPS, očividně. Tak jo, zničím a uvidíme. Dobré, apis není. Jo, má, to má jak cip. Ale, redstone. Jenom dva? Ne, čtyři. To bylo i dole veda, asi mi vykupá. Tyhle, za bridge minoval by jsem se teďka v tom našem survival. Počelím. No, Zekir. Tyhle, to je vysoký. Jsem si myslel, že dá 50 bloků je níž. Ty to trošky chýba. Tak víš to postup... Jo, ty vole, 4 FPS kletím. Co se to děje? To měl se spustit nějaký antivirus. Jako jak v tom parkouru. 30. Místo mě docházet nemůže. Než jsme začínali točit, jak jsem měl 120, 230 giga volnýho. Proč nižíš ty točky? Já bych chci vidět, jak to bude tma. Budeš se pojít dolů, to už uvidíš. Já to chci vidět celý ten tunel. Šmaj. A za tam pohár. Mě vadí ty lagy teďka. Počkej, já to musím na chvilku pauzovat, mám 3 FPS. No mi si jak já teďka udělám krátký cut a ozveme se, až to bude v pohodě, čili za chvilku snad. Teďka mám zase například 30, no tak. Tak jo, čili za momentík jsme tady.
Taky lidi, jsem zpátky, v počítači jsem mi podle zprávce vůbec nic nespustil, ukaž tu tmu. Čekaj, já chci vidět tu tmu. Ty vole, mám cip. Ani nevidím tu svoji ruku. Ne! Stihl jsem to. Když jsem prefukoval, co jste bohky. Fakt? Já jsem viděl, že tam byla ještě díra. Tak čekaj, já zase obnovuju stopky, tak stopky běží. A počkej, jak to chceš teďka udělat? Proč jsi to zastavil? A, takhle. Pak můžeš jet, Bekir. Bekir, slyšíme se? Ne. Yeah. Tak odpovídej aspoň, když už nic neříkáš, takhle svou odpovídej. Ne. Yeah. Víš co? Já potřebuji světlo a tady nic nevidím. Já si půjčím bloky. Takhle, a musím dělat takový zábrat menší. Takhle, takhle. Takhle jdeme dál. Níž, níž. Stále níž. Takhle. A takhle, dobré. Já ty si nerozsvítíš nic prostě. Ty akorát kazíš oči, Zeky. Tak to nějak double nahážu ty tačiky. Jo, že to je tohle. Ty pika. No to mě nahádal. Proč? Lebo, pak není divu, že mám magii, když tam je miliarda píče vyndala. To se dobře nestíhá. Miliarda, ano. To tam nebylo ani 200 itemů naraz. To je jedno, bylo obrazně řečeno. Že miliardu věcí? Ne. Hmm. Že jinak spadne server. Agorový zemrzný počítač. A prosím tě. Se zdivu, co já tady na tom spustím. Zkusíme. Ne. Nechci tady sedět hodinu, než tady naklikáš miliardy věcí. Jo, to bylo hodně staku. Jo, jsem dole. No, já už za chvilku taky s těmi schody. Počkej. Takhle. To vypadá tady, jo, takhle. Ne. To starší tu rozbil. Kůvno jedno. Já jsem nic nerozbil. Ano, rozbil. Nerozbil. Ale bylo to velký pum. Velký špatný. Tady vidím velký špatný. Počkej jenom. Nic nemluv teďka, musím se soustředit. Paňský. Hudba. Nesíříme. Když už taky nic nepovídá, tak si myslím, že to užívá dýpu. Na na na. Na na. To se nepočítá. Nasrať. To taky ne. Motherfucker. Věty, Zekir, ne slovo. Ně. A já bych to viděl tak, že já si tady dojedu ty potky a bude asi konec páč, už máme natočeno kolik? 30 minut skoro. 29. To ty mě tady ničíš ty točky. Ne. Předtím jsem tady, před chvilkou jsem tady dával miliardu toček a už tady není ani jedna. No pokládám ty schody. No, co ničíš točky, veď? Ne. Počka, to máme tady nahoru. Tak, já mám hotovo. No já. Kaš, jak to vypadá. Ty piko Zekir. Pojď, já myslím takhle selfiečko. Jo, tak to asi takhle ne, takhle. Takhle, pojď. Počkej. Je to střed? Toto je středně? Má to střed. No, zkoušíš jo vodu. Proč tam dáváš tu vodu? Quick drop? Na co? Na co by si mohl není skočit. Potřeba. Je potřeba, pozváme nohy, kdyby tam odskočíš. Tak pojď.
to děláš? To ničíš, to ničíš. Můžem? Počkej. Já ti to jde pěkně. Kýr. Ticho tam vzadu. Ticho tam dole. A to je hluboký. Zaraz pozeraj. Počkej, jsem dole. Někde už letím nahoru. Do čeho jsem dole? Uí. Kdyby se netrefil, abych se smál. Já bych se smál, kdyby to netrefil do té vody. Tak jako nie je to velmi bezpečné. Tak pojď, končíme to. A tak měl tě vidět naše dílo. Aby si zatrafil ty. Já si to zkoušel teďka totiž. Teďka jak jsem byl tak nevej kreativ. A ukončíme to. Tak jír. Já to nechce psát. No nic. Radši není se mačkám, aby jsem byl přesně v tom místě zase. Tak. Tak. To můžem? Takhle, ať je to hezky vidět. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nám zapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a Zekil. Já nevím, no. Co to ještě budeš chtít dělat na těch dolech? Nevím. Tak hotový to asi ještě není, ne? Třeba no. Nějaký chodby tam dole udělat, co ty na to? No, možná. Tak jo, a my se s vámi teda pro dnešek koučíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbí tady ty doly, co jsme na tím dneska postavili a zase někdy. Ahoj. Čus.